Strana 61, cvičení 5, přečteme si zadání, vypočítejte. Tak nejdříve si zopakujeme písemné dělení. Tak, 4812 děleno 9. Zaškrtnu čtyřku, nezaškrtnu čtyřku, protože čtyřka je menší než dělitel a to musí být číslo, které je rovno nebo větší. Takže se přidám ještě a dělím 48 děleno 9. A nejbližší nižší násobek 9 k 48, tak to je 5, 45, takže to bude 5 a jedu hnedka zpátky. 5 x 9 rovná se 45 a kolik chybí do 48 a 3. Tak to je částečný zbytek, podívám se, je menší než ten dělitel, tak to je v pořádku. Kdyby byl roven nebo větší, tak je tady nějaký průšvih. Tak se píšeme další číslo a dělíme 31 děleno 9, takže to je nejbližší než na 27, to je 3. Takže 3 x 9 27 a do 31 chybí 4. Částečný zbytek zase odpovídá, je menší než ten dělitel, sepisují Sepisu, se další číslo. 42 děleno 9, no tak to je 4, 4 x 9 je 36 a do 42 chybí 6. Takže to je zbytek. Zbytek 6. Tak teď jsem počítal já, trošku jsem vám pomohl s prvním příkladem, takže si vyberte nějaký další příklad na dělení, no a vypočítejte ho. A nebo si jich vypočítejte víc, protože budete mít přerušené video. poctivě jste počítali. Tak ještě než vám ukážu řešení, tak se podíváme ještě na B. Tak, 4 děleno 8 to nejde, musím si přidat další 48 děleno 8, takže to máme, to je 6x, 6x8, 48, žádný zbytek do 48, částečný, se píši další, no, tak 3 děleno 8 to nemůžu, to, to nejbližší nižší násobek je 0, takže 0 x 8 je 0 a kolik chybí do 3? 3, takže ještě 2 se píšu, 32 děleno 8 rovná se 4, 4 x 8 rovná se 32, tak tady je to bez zbytků. Aha, mám to dobře, tadyhle si to trošku progumuju, tohle mám dobře, tohle mám taky dobře, no a co vy? Jo? Zkontrolováno, tak jdeme opakovat dál a tentokrát písemné násobení. Takže zase první příklad zkusíme společně, 642 krát, to nesmím zapomenout napsat, protože jinak by to bylo sčítání. Tak, potrhneme rovnou přímou čárou, vy to děláte podle pravítka, že jo? Tak, od spoda nahoru a začínáme násobit jednotkami. 4x2, 8, pěkně do sloupečku, 4x4, 4, 16, šestku napíšeme, jedničku připočteme později, 4x6, 24 a 1, 25. Tak, a teď, když budeme násobit stovka, desítkama, pardon, tak musím semhle začít se Jednou 1x2, 2, 1x4, 4, 1x6, 6, Zase potrhneme a teď ty součiny ze spoda sečteme. To je 8, to je taky 8, to je 9, 8. Tak, no a teď si vyberte z dalších příkladů, chvíli přerušte video, no a za chvíli si ukážeme řešení. Tak, poctivě vypočítáno, já vám věřím, tak, řešení já to mám dobře a co vy tady, vybrali jste si ten nebo ten, dobrý, nevadí, jestli je tam nějaká chybička, tak ještě další příklady na násobení, tak znova první příklad si vypočítáme, 258 krát 35 a teďka už mi napovídejte, jedeme. 5 x 8, 40, 0, napíšeme 4, kusy. Pomatujeme, pamatujeme, přičteme později. 5x5, 25 a ty 4, 29. Devítku napíšu, dvojku připočítám. Později. 5x2, 10 a 2, 12. Tak. A teďka pozor, kam se pisují, když, když násobím těma desítkama. 3x8, 24 a dvě později, 3 x 5, 15 a 2, 17 a 1, 3 x 2, 6 a 1, 7. Tak a teďka sčítáme od spodu nahoru, od spoda nahoru 0, 13, 1 přidám zrovna sem, 8, 10 a 1, 8, 9. Takový zajímavý číslo. 9030 Tak, fajn, vy si vyberte a zase počítejte. Přerušte si to video. Počítejte po, po, poctivě. Výborně. Tak, teprve teď. Já to mám dobře. A co vy? Máte? Tak, a máme tady ještě jednu stránku, a to bych vás poprosil, kdybyste si vypočítali všechny tři příklady. Abyste se opravdu procvičili v písemném dělení i násobení. A nebo aspoň dva. Dělení a tohle násobení. Tak se dejte do toho, zase přerušte video. Máme ta kontrola 3759 děleno 7, rovná se 537. 534 krát 17 rovná se 9078. 6953 děleno 5 rovná se 1390. Zbytek 3. Máte dobře? No, tak já si myslím, že procvičování zafungovalo.